Takže zdravím příznivce solový kytary. Chci navázat druhým dílem na ten první, v čem nebo proč začínající kytaristi, amatérský teda, dělají základní chyby, nebo v čem dělají ty chyby. Základní chyba je v tom, že se naučí akordy a nevěnou se technice hry, to je jedna věc. Druhá věc je, že se nenaučí stupnice. Pokud kytaru budou využívat jenom jako doprovodný nástroj ke zpěvu, tak toto video je pro ně naprosto zbytečný. Chci vám vysvětlit nebo ukázat v tom videu, jak ty akordy jednotlivý chápat, a já jim říkám tvary, protože to, co se naučíte tady v této pozici u té hlavy, tak de facto překladem zahrajete po celém krku. Jo, ten stejný tvar akordu a i podobně ty stupnice. Jo. To znamená, vždycky doporučuji učit se tu nejzákladnější, a to je durová stupnice. A když se naučíte ty tvary, které vám teď ukážu, těch akordů, jak v těch akordech zahrát ty stupnice, tak de facto ani si myslím, nemusíte znát, jestli ten A dur má tři křížky, anebo jestli G dur má jeden nebo D dur dva. Jo. Prostě v tom tvaru toho akordu, který vám ukážu, ta stupnice vyplyne. Jo. Když budete vědět, že takhle se hraje durová, takhle se hraje volová stupnice, takhle se hraje bluesová, takhle obyčejná pentatonika. Jo. Mám potom ještě teda dva další moly, harmonický a melodický, ale to zatím necháme stranou, protože většinou se používá ta bluesová. Když budete durovou stupnici vyplňovat, nebo durový stupnici budete hrát přirozený mol a budete ho vyplňovat vlastně cenovou stupnici za plnou stupnicí, tak některé ty stupnice molový vám tam vyjdou sami, aniž byste se učili. Jo. Když harmonická má zase něco jako vůto, něco mimo danou tu stupnici. Jo. Takže když budete mít zájem, vysvětlím vám nebo vám ukážu, jak ty dvě další stupnice vypadají. Takže základní stupnice má 7 tónů plus oktávové, to je takový ten základ. A máme osmistupňovou, devítistupňovou, deseti, dvanácti, 13, jo, 13 už je chromatika. Dneska se budeme zabývat, pardon, pouze tou 8 nebo 9, teda plus s tónem, který de facto je mimo tu danou cenovou stupnici. Jo. Takže tady máme, učili jsme se s C, nebo jsem to vysvětloval s C duru. Musím vám říct, že ten cédul se tady docela špatně hraje, on je tady spíš postavený do toho doprovodu, než k nějaký solový improvizaci nebo koncertnímu vyhrávání melodii v tom akordu, ale jako pro takového klasického soláka to tady není zrovna moc vhodného. A teď si něco řekneme o těch tvarech. Takže máme takhle tvar C, buď to můžeme hrát barově, anebo jenom, jak jsem vám minulým díle říkal o tom quint akordu, to znamená tři základní tóny. Buď můžeme hrát arpeggio přes dvě struny, anebo přes tři struny. Jo? Takže to je takový ten základ toho C duru. Pak jde dmy. Tady jsme si vysvětlili, že to není klasický plnokrevní quint akord, protože zde začínáme kvintou. C, D, E, takže tady máme Emi, notoricky známý. Jo. Pak jde F, F dur. Zase buď to můžeme tady zahrát jako quint akord přes pět strun a bar přes šest strun. Takže Gčko, to je nemlich to samý jako to Fko, takže ten tvar je stejný, ale jde mi tady o tu ten tvar toho Gčka. Buď je to teda tady ten, ale spíše ten tvar. Buď si tady hrajete
na tom háčku to Dčko a Gčko. Takže tento Gčko v tomto tvaru, co vám ukazuju, se pro soláka hodí daleko víc než tady to. Jo. Tady to je spíš takový, jak se říká, čudrácký, spíš na to se do ty kytary opřít a opravdu ten doprovod tam kvalitně zahrát, jo, aby ta harmonie byla plná. Jo. Ono nebere nic na tom, že když si ten tvar chytnem takhle, já dělám, že si ten, ty dvě struny, které tady chytáte, chytám maličkem, že si jo, chytnu obě dvě, takže já tady de facto nic netratím, jo, když ten tvar chytnu takhle nebo takhle, jo. Takže já si ty dvě struny mačku malička, takže to mám stejný, jo. Ale mám tu výhodu v tutom tvaru, že já si můžu zahrát G, splnit G7, což tady z toho tvaru. To chcete přehodit do toho G7, když G7 se dá zahrát potom i takhle. Bez ty basové struny. Ale rozhodně, když si plný akord G7 barovej na ten doprovod, tak je lepší si ho chytnout takhle. Tady máme to F, jo. Takže rozhodně. A potom, když se budete učit solovat, což vás chci nějak nasměrovat, tak tady ten G-durový tvar já používám třeba v C-duru, že si to odvodíte, jo. Uznáte stupnice a to on je na hmatníku, jak si řeknete G, A, H, tady mám C, tak přesně si chytnu ten tvar toho C-duru, jo. Jo, a mám ho tam, ten C-dur. A vím, že teď v tutom tvaru, to, co já zahraju, tadyhle vlastně máme otevřený strony, že to Gčko, se říká Gčko, je docela přirozeně postavený na solo, jo. Jo. Jo, že tam využíváte ty otevřený struny, jo. Jo, hodně se country na to vyhrává, je to tam jednoduchý na tom na tom tvaru toho Gčka, jo. Že teď jsme v jiný stupnici, Gčko má jeden křížek. Teď vám tím Gčkem vám chci vysvětlit, jak ekonomicky hrát to solo, aniž bych se tady motal prostě v té hlavy. Je to tam takový dost ten quint akord, na který posazený spíš do provodu než do solu, takže ten prstoklad je tam takový docela ke kolomny. A tady v tutom Gčkovým tvaru se tady kolik soluje i ty pentatoniky a bluesový i de facto i v tom malém boxu zahrát tu stupnici je daleko jednodušší. Jo. A ekonomičtější a i ten feeling, ta rychlost toho sola je tam potom daleko rychlejší, než se motat někde tady, jo. Takže tady takhle v tomto tvaru máme cenovou stupnici takhle. Jo. Když si to transportujeme, teď to zase trošku přeskočím, teď budu stavět akord na té A struně, jak se řeknu, A, D. Takže ten samý tvar, já si chytnu a mám D dur. Jsem to transponoval o jeden tón, D dur má dva křížky. Takže u mě jste si možná všimli, že já Dčko nedržím takhle standardně a já si ho držím, už jsem se naučil, že ho držím v překladu, jo. I to dne já držím trošku jinak, než běžně kytaristi, kteří se učí jenom akordy v začátku, tak ho chytají takhle, že jo. Já už si ho chytám takhle, protože hraju koncertě a využívám tady. Já už tam využívám, si trošku přibasovávám, že to hraju koncertně. Takže já to, ten D-dur si teda po tom tvaru C-čka chytám takhle a jo,
ve Cčku. Takže to, co zahraješte tady, tak v tom tvaru, v tom CD zahrajete v tom tvaru i tady, jo. A teď si řeknete D, posunu o další tón, to je E, a buď budu hrát mod, buď tam teda chci mít toho dny. Tak tady budu mít tvar, jak durový, tak molový. Mezi durovým akordem a molovým je akorát ten, že se v tom kvin akordu sníží ta tercie, jo. Na D dur má gis, jako tercii. A když to snížíme na Gčko, tak mám Emi, jo, Emu. To znamená, že v tuto tvaru v každém buď si můžete to nastavit tu tercii do molu anebo do duru, ale v podstatě máte transponovanou stupnici akord, jo. Takže to máme C-durovej tvar, to znamená D-dur, S-dur, E-dur, F-dur, Fis-dur, G-dur a tak dále, tady A-dur, jo. Takže v tuto tvaru, když budete znát ty tóny na té Ačkové struně, tak si ty akordy odvodíte. Třeba tady vám teď jenom na ukázku ukážu, jak se to dá praktikovat. Tady máme C, Ami, F, G, nebo takhle, jo. Budu to chtít hrát s F duru. Zase tady by to bylo ke kolumní, když dá se to. Jo. Tak když to budu chtít hrát s F duru, tak budu jenom opisovat ten tvar toho Cčka, jo. Jo. Jo, přesně hraju ty tvary, ty akordů, co hraju tady dole, jo. Konec, že tady dělám překlad, jo. Takhle máme to dmy. Teda, jo, dmy. A to je tvar toho ámy, jo. Jo. Takže tam jde F. F, mi, B dur a C dur, jo. Tady jde C, A mi, F a G dur. A F dur a G dur. Takže rychle transponuju, když v kapele zpěvák to nevyspívá, rychle ve mi to v jiný tóní, tak mi to nedělá problém, protože si tam najedu v tom tvaru toho akordu. Jo, když vím, že se mi ta skladba dobře hraje třeba z Gčka, že tam ta řada těch akordů je dobře postavená, tak si najdu ten tvar toho Gčka, z toho, čeho to budu hrát, třeba z H-duru, jo. Zase G, Emi, C, D, jo. Takže z H-duru. A je to tam, jo. Žádná špekulace, prostě musí člověk vždycky u té kytary trošku přemýšlet, jak si to ulehčit, ono moc si to člověk neulehčí, ale jak si pomoct, tak si do pomoci se nějak rychle orientovat, jo. Každý třeba si vyvíjí nějaký vlastní styl té orientace, a já si myslím, že tenhle ten je takovej na pochopení hrozně jednoduchý. Jo, a rychle se člověk při té muzice dokáže, když improvizuje nějaké slovo, orientovat. Jo? Že to nemusí říkat, teď bych potřeboval tady hraju v A-duru, měl bych tam někde zahrát cis, jo, nebo Ečko, a teď to tady někde rychle hledat. Prostě já si tam najedu na ten akord, buď to zahraju jako arpeggio, nějaký průchozí tóny, nějak vytvořím tam nějakou melodii. Takže ona ta orientace potom, a ta připravenost při té tyto improvizovaným solo hodně napomáhá, jo. Takže máme jsem vám ukázal ty tvary z té Ačkové struny, pak máme Dčkovou strunu, to je pro mě taková ta klasika, protože já každému doporučuji, aby se někdy sešel s opravdovým benžákem, který hraje, a tam pochopíte, o čem mluvím, protože ten hraje na čtyři struny a prstinka by de facto hraje arpeggio. On vyhrává arpeggio, ještě dělá průchozí akordy, do obyčejného jednoho akordu, do kterému třeba doprovází kytara nebo basa, a on tam ještě udělá třeba tři průchozí akordy, jo.
jako třeba to dělám já. Jo, zahral jsem tady G-dur, A-mi, Ais a Hmi, jo. Jo, ten benžák to tam prostě těma prstínkami vybrnká. Ještě mezi to udělá nějaký melodický tón a ono to zní jinak. V tom country je to úplně super. Jo. Ale ta technika, když se přenese na kytaru, což já vidím, že spoustu světových kytaristů tak hraje, že tu techniku používají. Jo. Protože ono se to ani jinak hrát nedá, protože veškerý solo vychází z akordu, z arpegia, že jo, protože když si vezmete klávesy, tak tam je to nemlich to samé. Tam se prostě hrajou rozložené akordy a přidávají se nějaký harmonický tóny, jo, aby to harmonicky nějak prostě mělo nějaký charakter. Je to na každém nástroji stejný, jo, takže zbytečně si nemotat hlavu. Mám tady tolik extra struna, tolik tónů a jak se v tom nějak orientovat. Jo. Takže když to vezmeme na té D-čkový struně, tady máme tvar E-molu, já radši říkám mi, protože mol sám o sobě, ty naší české terminologie, to máme celý nějaký domotaný, ty hudební. Mol je stupnice a akord jako takový, když ho teda budu vyhrávat, pojedeme jako arpeggio, tak je to mol samozřejmě, ale pokud ho hraju jako souzvuk, jako harmonie, tak je to pro mě, buď je molovej a buď je to teda major nebo minor, to znamená, buď je to velký nebo malý. Malý akord, jo. A malý je molovej. A to je jedno. O tom se nechtěl mluvit. Tady máme ten tvar toho E-mu. Jo. Obdoba, už trošku na kytaru hraje, takže tady má takhle A-mi. Jo. Takhle přes šest strun. E-mi. A-mi a tak dále. A když to tady takhle si zase vemu, tak je to E-mi, Fis-mol, teda F-mol, Fis, G, Gis, jo, a furt tam mám moly, jo, to je ten samý tvar. Jo, teď to zahrám to samý, to jsem zahrál v A-mi, jo, v A-molu. Jsem to transponoval do jiný stupnice, jo. Takže je to takhle jednoduchý. Takže držet se toho, vždycky toho tónu na té dané struně a odvodit si, jaký ten mol nebo dur, protože takhle máme durovej, E-dur, tak je to to samý. Mám Ačko, to je tvar toho F, akorát ten E-dur je tady snížený o to níž než F-dur, jo. Takže se to tady hraje na prázdnou stranu F-dur, používá to C. Mám E-dur, jo. Jo, to je ten bar styl, jo. Klasika. Pak tady máme ten F, klasika a G. Ty jsou stejný, akorát tady je o celý tón posunutý to Gčko z F. Jo. Jo, to je C, F, G. Standardní tři akordy. Takže to jsem vám chtěl říct tady o těch tvarech. Já dost často používám ten tvar toho Gčka, protože tady má člověk, když chce hrát přes ty šest strun něco v roku nebo v hard roku, tak tady má docela dost velký prostor na to improvizovat, jo? Nějak tam ty tóny střídat a rytmizovat je, harmonizovat, protože já hraju i přes dvě struny. Takže ono tady. Teď jsem zahrál C přednu bluzovou, jo. Takže v tuto tvaru se docela hraje dobře, že tu máte ten prostor
přes, celý, přes všechny, přes šest strun. Pokud použiju ten C-čkový, tak on se taky dobře využívá, že tady používáte i potom. Jo. Používáte ten basový, jo? Teď jsem to hrál z F-duru, po vzoru teda tvaru toho C-duru. Cédulovým tvaru toho akordu. Jo. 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 Stejný arpeggio, takže teď jsem to zahrál z F-duru, to znamená, když chci si po vzoru zahrát jako z C-duru z G-čka, jo, jo, mám to v tom tvaru toho C-čka a zahrál jsem to z G-čka, takže jsem tam nemusel přemýšlet, protože vím, jak ty akordy mi tady jdou. Jo. Talenta technika toho transponování a využívání tvaru těch akordů, který se naučíme tady u té hlavy, vám potom po celý tom krku pomůže. Jo. Samozřejmě, že co tady zahrajete, tak potom tady de facto je o oktávu všechno vejš. Takže když potom začneme opravdu solovat, tak ono to pomáhá, že člověk buď to chce zahrát trošku v basu to solo, nebo rozvinout to solo třeba do druhé nebo dvě a půl oktávy, tak ono potom je dobrý se naučit ty glizy rychle, najíždět si do té oktávy a přisolovat si tam vyšší tóny, jo, nebo ty arpeggia. Jo. Ukazoval jsem vám první díle, jak se navazují ty arpeggia přes jednu nebo dvě oktávy, nebo dvě a půl, tři oktávy. Jo. Tři oktávy tady má Ečko, myslím Cčko, Ečko, jo, to je jedno. Takže využívá tady tu techniku, jo. Jak z toho akordu základního zahrát tu durovou, nebo z toho molovýho, jo, to bude A-mol, jo, takhle mám Amy, to má Amelovou stupnici. Teď to zvednu, třeba B. A půjdeme do Cčka, tak já půjdu tady do Cčka a budu tam hrát bluzovou, jo. A tu zpátky do Amy. A se zase v Cčku, jo. Takže ono, potom se to vyhrává v tom, přímo v tom boxu toho akordu. Jo, a nedělá to potom problém solovat, jo. Takhle de facto ty benžáci hrajou, jo. Takže to v té škole naučí, jak prostě posouvat ty akordy, jo, ty stupně těch akordů, že začínám z tercie, pak začnu z kvinty, a pak začnu z tóniky. To ty benžáci dělají, že tam takhle prostě jo, zahrajou ten rozložený akord, jo, v třech pozicích, jo. Takže ono potom to solování, nebo i ta hudba, když tam ten muzikant už je takhle vybavený, vypadá jinak, jo. A když si to člověk osvojí, tak nějaký to improvizování nedělá potom problém, jo, protože ví, jak tu techniku můžete a použít. Jo. Takže, jak se říká, naučit se v každém tom tvaru toho akordu
ty základní stupnice, říkám, já nejvíc používám tady ten tvar, nebo tady to Cčko, tady ty tři. Tvar Gčka, Cčka a bar stylu, jo. To jsou takový základní tvary, které já hodně používám. Samozřejmě tady dmy. Protože při nějakých hard rockových baladách se docela ten tvar tady toho dmy, nebo teda toho ámy, ten tvar, docela slušně dá použít, protože tady máte jak prostor pro basové tóny, když je to mlová skladba. Jo. Jsem fábulu, jo. Že tady máte takový větší prostor, že to ámy tady je posazený pěkně ve prostřed vlastně toho krku, takže má tři dolů, tři nahoru, tři do basu tóny, tři nahoru do solových a je to tam docela pěkně po ruce, jo. Takže ten dmy i pěkně se vyhrává v arpeggích, jo, jako rozložených. Takže to jsou takový ty tvary, které já hodně často používám, jo, tvar Gčka, Fka, baríku a toho ámy, jo. Teď jsem tam zahrál celý arpeggio dmy, jo, z toho ámy, a my jsem taky vyhrál v arpeggiu. Která jsem si přidal, jak se vám říká, vždycky nějaký průpozí tón, většinou se tam hraje ten půl tón. Hraju to teď harmonický, jo. Teď tohle to je právě harmonická molová stupnice. Jo, takže to jsou takový čtyři, které já hodně používám. A jak říkám, hodně se používá ten tvar toho émy v těch molech a potom klasický tvar z toho Fka nebo Ečka. Takže tady, když vám to budu vysvětlat učit, tak to tady nepostřehnete, ten tvar, že na tom F-duru přece jenom vidí, že tady třema prsty držím si ten quint akord, jo, na tom E-duru to patrný není, jo. Takže tady máme, jak je to Cčko, tak máme tvar toho A-duru a to je vlastně na otevřený struny tvar G-duru, jo. To je tady ten tvar. My jsme ještě došli tady k tomu A-durovýmu, když jste pochopili, že to je tvar toho Gčka, jo. Jo, takže to je to jen ten tvar. Jo, Gčkovej, Cčkovej, barovej, jo. Takže naučit se v tom daným akordu hrát tu základní stupnici. To je durová. Teď tam zahraju bluesovo, pentatoniku. Teď tam zahraju bluesovou. To znamená, že to E já snížím do S, jo. Tam jsou takhle tři půl tóny, jo. Nebo mezi jedním celým tónem je půl tón. Říkám tři půl tóny. Je to koncertní, jo, Cčko. Aby jsme právě mohli v tom tovaru toho Cčka zahrát nebo vyhrávat ty stupnice, jo, nebo ty melodie si tam doplňovat, když budeme solovat, jo.
No, teď jsem jel z jednoho tvaru toho Cčka do toho druhého, že jsem jel tady z toho F tvaru do tvaru D duru, jo, co se tady vandrácky týká, jo, ten D dur. Takže já jsem jel z toho tady toho tvaru z toniky jdu do tercie, kde ti bude postavený akord jako kde z toniky půjde a z tercie. Jo. A teď půjde z basového Gčka. Jo. Takže se zahrál tři stupně toho C duru. A když se naučíte posouvat ty stupně, to znamená, že zahrajete akord z toniky, z tercie a pak zahrajete z té kvinty. Jo. Nebo taky se tomu říká basová kvarta, jo? Protože nahoru do vyšších tónů je to kvinta a dolů je to kvarta, čtyři tóny. Nahoru pět, dolů jsou čtyři basový. Jo? Takže naučit se ty tvary, posouvat to, ten rozložený akord a vždycky v tom tvaru, jo, už to vychází z toho tvaru a posunutí na jiný stupeň toho akordu, už tam vychází i ty melodie a to solo, aniž by člověk nad tím přemýšlel, tam jde samo, jo. Jo, takže nemusí člověk nad tím přemýšlet a odsýpá to od ruky. Takže to je asi tak všechno, kolik tam mám půl hodiny video, zase nechce, aby to bylo dlouhé, aby to nudilo. Pokud teda se pustím ještě do třetího dílu, tak bych vám chtěl ještě ukázat nějaký ty arpeggiové techniky a legátový, jak je vlastně cvičit, nebo zase jak se v tom orientovat, jak posunovat si v různých těch stupnicích nebo laufech, posunovat ty prsty, aby se tam člověk zase nemotal a věděl přesně, co má pod prstami a vždycky, když tam půjde, aby si byl jistý, že zahraje to, co chce a nebude jenom laborovat, jo.